Tak přátelé, a vítám vás tady u čeho to jsme? U řeky. A Jirka si jde zkusit projet poprvé v životě veterána, jsem zblblej, komandra a konkvera. Ničeho se neboj, sokole. Přijde mi to velice těžké teda. No, jako jo, ale je to krásně stabilní, hele, to kolo je krásně, to je široký, neboj se široko? Ne, to asi zvládnu, ale já potřebuji jenom dostat do nohy, zjistit ten bod, kde se to rozjíždí. Jo. Teď ty vole. No a je to první metry na komandíru, no vidíš. Je stabilní, jo. Myslíš, že ne? Ne. Tady těma pedálama. To se, no, je to, hele, jak je to těžký nahoře, tak se s tím musí víc naklápit. Ale zase, ať to člověk nepoloží, já jsem to ještě nepoložil, takže... Ale právě proto to nebudu zkoušet, protože jak je to těžký, tak mě to docela dává záhu do toho mýho kolene, bolám. No, jako jo, jako hele, je to... Tadyhle, no. Tahle plocha je zbytečně moc široká pro mě. Hmm. Já bych musel být mimo pedály nohou, abych na to mohl jet tak, jak jsem zvyklý. No hele, je to zase učení se, každá je trošku jiná, takže jako za začátku je to taky bylo nepříjemný, jako ale... Jako váha hrozná. Ale je to těžký, no, to je jako o tom žádná, hele. A tak zaplať pámuk za 16 teda. No, to, jako jo, hele, jako to je jako, tam to je úžasný stroj, o tom jako nebyl jsi nediskutil. Když jsem poprvé ti stoupnul na KS, tak jsem taky na tom jako nezvládal. Ale jasný, ono, ale... hele, ono, taky s každou jízdou získáváš zkušenosti, jo, hele, já už mám, ještě já to nemám 100 km, mám na tom 100, kolik tam mám? 97, no ještě nemám. No já tohle jako vážně cítím, že na to koleno mi je to moc a jak vemu zatáčku, ono mi vylítne koleno, tak ti to rozbiju. No já bych nerad. No jasně, chápu. Takže vracím. To není srabárna, ale... Ne, v pohodě, víš. Tak zase někdy, jako víš co, nemusíš teď hned, jako říš, že jí všem dům konec. Rozhodně nechci riskovat jako poškození takovýhohle stroje. Tak přátelé, to by jako Insta 360 asi mohlo stačit, mně se to nechce držet v ruce. No hele, ono upřímně řečeno, potěžkej si to, Jirko. No, tak takovýhle klacek jako... Jako ruce. Nechceš tohle vozit úplně na pojezdy, jako možná nějaký kilák dva, ale pak já mám právě závěs na helmu teda a na hruď, jo. Teďka s tím budeš jako jezdit takhle? No to právě nevím. Nebo co to vůbec bude natáčet? Jako no ono to točí všechno, ono to točí všechno, jak je to 360, tak to točí všude dokola. Takže já uvidím, no já právě si musím vyzkoušet, to jsem si mohl doma půjčit, čověče. Vyzkoušet si, jo, takový jako kšíry na hruď a na hruď si to dát a tam to můžu pouštět. No teď to stejně budeš testovat, mě jako zajímalo takhle zblízka, jak to natáčí zvuk. Jo, úplně stejně možná. A teďko, jako když budeme mluvit... No Pavoda mi psal, dělat. Proč jsem si nezal 360 X3, já mám X2, jo, ale... Jo, teď to točí, jasně, teď to zase točí. Ale tady aspoň je dobrý, že takhle vidím, přesto víš, že minimálně, když budu točit jako 150, nebo kolik to je, vidím, co natáčím. Že uvidíš, no, protože tam to je naprt, jo, jak, to je prostě, taky já se bavím s Láďou, já se bavím s Láďou o pedálech, no jo, ale zoomuju to vedle, jo, jako vidím si břicho, jo. Nebo Láďovi břicho, což je naprt, že jak to jako to neodhadne, když nevidíš, kudy vidíš. To je poslední dvě videa, nebylo slyšet vůbec nic, jako to. No, bylo to špatný, no, jenže víš co, já jsem nemohl si vzít tohleto, páč jsem to zrovna jako, ono zase spárovat to, sladit to, jo, nebylo úplně jednoduchý. No a teďka do toho tohleto, a teďka, že pojedeme na sezimák, ne, a Bára stekla, a já říkám, já to musím projet, aspoň, kdyby se s tím něco bylo, abych to mohl reklamovat na první den, jako jo, jako zase nemůžu po týdnu, ne, mě fakujou. No, takže tak. Není tam nějaká, a pak potom vyzkouším, takže asi teda zatím teda čau.